Ahoj, já jsem Zuzka Pavlovič a mám na starosti akcelerační program pro startupy Started. S námi se startupy vyvarují spousty častých chyb a nejsou na to sami. Získáte sadu praktických workshopů, kdy si uděláte spoustu práce a odborníci vám pomůžou nastavit správnou strategii. Moje doporučení pro vás je, abyste se hodně bavili do hloubky se svými zákazníky, přinášeli jim hodnotu a dávali pozor i na sebe. A teď, pokud máte skvělý nápad a tým, tak už nic neodkládejte a přihlašte se hned.